Dnešní slepičárna je u svého konce. Leni, chtěla by si ještě něco říct na závěr? No, tak já bych chtěla ujistit všechny posluchačky, které nás po celou dobu teda poslouchali a chtějí nějakou změnu se sebou udělat, že opravdu tímto způsobem, tak jak to teda funguje u mě, nebo nejenom u mě, ale tak jak to s klienty dělám, tak neexistuje, aby ten výsledek se nedostavil. Já sama třeba, možná by to tady stálo za to říct, mně se podařilo, teda, když jsem si to v té hlavě srovnala, 3 roky jsem pracovala, už jsem měla tu poradnu, ale stále jsem ty kila nějak neřešila, pro mě to nebylo podstatné. Klienti hubli, já jsem byla spokojená a pak najednou něco přišlo, to něco, ta motivace najednou se mi to tam úplně celý otevřelo. Najednou to docvaklo všechno. Docvaklo a já jsem se rozhodla a začala jsem teda tou svojí nadváhou a začala jsem tedy ty změny na sobě aplikovat, začala jsem teda nějakou pohybovou aktivitou a postupně jsem stupňovala i změny v tom stravování. No a výsledkem bylo minus 24 kilo za 7 měsíců. Což je výborný, to gratuluju. Je to vynikající, musím říct, že já, moje motivace... Lenka vypadá i výborně, pokud se mrknete na naší webkameru, tak Lenka vypadá skvěle. Já bych ještě moje motivace třeba bylo... červené lodičky na vysokém podpatku, protože jak jsem byla silnější, tak mě bolely nohy z podpatku, přitom se mi to nesmírně líbí. A teď je nosíš? Nosím, no, mám je hned několik. Červené lodičky a sukně a šaty. To pro mě bylo jako, když jsem vybíhala takhle, bylo přesně tohleto počasí, pršelo, sněžilo a já jsem každý ráno šla na tu procházku, tak jediný, co mě tam v tom, ten moment drželo, jsem šla proti tomu větru a říkám, ty lodičky, Leni, ty lodičky, bude jaro za pár měsíců, takže všem držím palce, kdo jste se rozhodli, dejte se do toho, je to jenom o čase a všem držím palečky. Já bych to jen dodala, milé dámy, je to jen a jen o vás a všechno jde. Všechno, ano. Co si přejete, tak všechno dokážete. Tímto se my dvě s vámi loučíme. Lenka Kaprhalová, můj dnešní host, já ti Leni moc děkuju. Já moc děkuju za pozvání a všem přeju hezký večer. Krásný večer, milé dámy.